Pokračovat. Ale to neznamená, že bychom se museli rozejít, takže kdo nemusíte domů, tak ještě nechoďte splát oheň. Děkujeme všem, kdo se podíleli na této akci, která je věnovaná středisku pro zrakově postižené a jménem našeho sboru baptistického na Topolce vám ještě jednou děkuji, že jste všichni přišli a jste vítaný kdekoliv, kde budete chtít přijít. Tak, děkujeme moc. Okay.